Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dalším webináři ze série, která běží pod projektem Adaptační a mitigační opatření pro státní správu, který je financován Ministerstvem životního prostředí. Naším dnešním hostem je Michal Hošek, který dlouhodobě působí na mezinárodním poli v ochraně přírody. Zabývá se především ochranou přírodních zdrojů a je koordinátorem rozvojových projektů v rámci IUCN, Fóra ochrany přírody, Europarku, ale i firmy DHP Conservation. Zdravím vás. Dobrý den všem. Tak já, dnešní téma je vlastně o tom, co ty adaptační opatření jsou, a já vám předávám slovo. No, adaptační opatření ve vztahu ke klimatické změně jsou ty, které zmírňují její dopady. To znamená preventivně, anebo z hlediska toho, jaké máme předpovědi, nás připravují a především naše životní prostředí na to, aby bylo více odolné právě vůči měnícímu se klimatu. Je velmi zjednodušeně řečeno. Já teda ještě upozorním diváky, že můžou klást otázky do části komentáře na YouTube a my je budeme průběžně klást a vás poprosím o vaši prezentaci. Děkuji. Tam asi blíže a více podrobně vysvětlím právě, co to adaptace jsou. Včetně toho, že nemáme jenom adaptační opatření, ale i jiné typy. Já bych se rád v prezentaci zaměřil na klimatickou změnu ve vztahu v České republice a jak se na ní adaptovat. Nebudu moc mluvit o konkrétních jednotlivých příkladech, ale odkážu na zdroje, kde ty konkrétní příklady budete schopni najít, protože si myslím, že je lepší celkově mluvit o tom základním rámci. A já pak vysvětlím, proč. Budu se soustředit na to, jaký je současný stav a jakým způsobem můžeme obecně reagovat na klimatickou změnu, což jsme doposud udělali, a tam se budu hodně soustředit na koncepční úroveň. A na co bychom se měli soustředit z hlediska adaptací v budoucnu. A pak bych samostatně velmi rád probral nebo prezentoval existující pakt starostů a primátorů pro udržitelnou energii a klima, což je podle mě z hlediska adaptací, ale i mitigací a velmi zajímavé sdružení, které může být pro většinu obcí či municipalit v České republice inspirativní. Ať už z hlediska toho, že se k ní připojí k tomu paktu, anebo minimálně budou sledovat, co se v rámci paktu odehrává. Jaký je současný stav a proč se chci udržet na obecnější úrovni? Bohužel se téměř vždy v České republice, obzvlášť klimatická změna z hlediska toho, co znamená, odděluje od biodiverzity nebo od ochrany přírody nebo využívání přírodních zdrojů, chcete-li. A to bez ohledu na to, že spolu klimatická změna a právě přírodní zdroje nebo příroda souvisí. Jinými slovy, se buď soustředíme na jakousi redukci skleníkových plynů, prodej emisních povolenek a další tyto velmi technické procesy, které probíhají většinou na úrovni států a jsou spíše zaměřené na průmysl, anebo se samostatně soustředíme na ochranu přírody. Je to tedy nejenom jev v České republice, není to jenom jaksi průvodní jev diskuzí v České republice, ale i globálně. Myslím si, že by stálo za to vnímat klimatickou změnu víc celistvě a více tyto dvě oblasti propojovat. Je logické, že třeba právě konkrétní samosprávné celky se asi mohou méně soustředit na redukci skleníkových plynů a více se mohou soustředit právě na adaptaci prostřednictvím úpravy nebo řekněme revitalizace životního prostředí. Nicméně právě samosprávné celky u nás se můžou soustředit s různým dílem, více či méně, ale nějak alespoň i na redukci skleníkových plynů. A já pak i v rámci toho paktu ukážu, jak je to možné. Jaký je současný stav? Myslím si, že dnes už málo kdo, i když se nebudeme bavit o klimatické změně, všichni se pravděpodobně shodneme na tom, že nás stále více zatěžují dlouhodobá sucha, povodně anebo příbalové povodně, zcela jistě zvyšování teplot, které je viditelné v zvlášť posledních letech a je také provázeno extrémními jevy, jako jsou vydatné krátkodobé srážky,
dlouhodobější vlny veder, nebo i extrémní povětrnostní podmínky vítr. A samozřejmě s tím vznikající riziko přírodních požárů právě díky tomu, jak je po docela dlouhou dobu letního období naše prostředí nebo naše republika suchá, zvlášť lesní porosty. Je v podstatě jedno, jestli se dnes shodneme na tom, zdali je to průvodní jev klimatické změny. Je také jedno, jestli se shodneme na tom, do jaké míry, nebo jestli vůbec tyto změny jsou způsobeny člověkem a jeho činnostmi, protože bez ohledu na to bychom se měli adaptovat, a to preventivně, a to by měla být v podstatě samozřejmost. Neměli bychom čekat na to, že to dospěje k nějakému vrcholu, který je opravdu nesnesitelný, a reagovat v podstatě až ex post. My bychom měli reagovat na ty předpovědi, které se vyplňují a někdy jsou dokonce ty důsledky rychlejší, než jsme předpovídali, co nejrychleji, protože opatření, adaptační opatření, mají dost často velmi dlouhý náběh. Jinými slovy, to, co dnes vykonáme, jakým způsobem změníme naše životní prostředí, tak ten efekt vidíme ne příští rok, ale třeba za 10, za 15 nebo za 20 let, a také se jedná dost často o komplexní opatření. Mluvili jsme o adaptacích. Simona mě na začátku poprosila o krátkou definici, co ta adaptace je. Já jsem řekl, že to je vlastně přizpůsobování se očekávaným změnám, a to především prostřednictvím toho, jak využíváme území, a vlastně my se tím snažíme zvyšovat odolnost toho prostředí vůči těm extrémním jevům. Vedle toho to předcházení změnám je z hlediska klimatické změny právě to snižování emisí skleníkových plynů, o kterém jsem mluvil, ta redukce emisí skleníkových plynů. My všichni v podstatě můžeme působit oběma směry. Můžeme jak adaptovat, a to tím, že budeme někde třeba pečovat o mokřady okolo našeho obydlí, tak můžeme samozřejmě snižovat svoji uhlíkovou stopu tím, že například budeme méně létat. A to je vlastně ta mitigace. A to též může dělat i samosprávný celek, který může snižovat svoji uhlíkovou stopu tím, že bude lépe využívat zdroje a snižovat třeba svoji energetickou náročnost. Z hlediska toho, co jsme doposud udělali, bych se spíš než na konkrétní příklady, které lze nalézt, a existuje u nich docela dost článků, jak v odborných časopisech, tak i v médiích i internetových, tak bych se rád soustředil na strategie a koncepce. Protože věřím, že zrovna adaptace i mitigace klimatické změny budou účinné jedině, když budeme mít koncepce nejenom na úrovni Evropské unie, ale i na úrovni státu a pak samozřejmě na úrovni regionu a konkrétních samospráv. Se pak dostaneme. Já teda budu rovnou položím jeden z dotazů, který přišel, jestli vlastně nějakým způsobem je adaptace na klimatickou změnu součástí strategických dokumentů o biodiverzitě, především teda v kontextu České republiky strategie ochrany biologické rozmanitosti. V podstatě ano, určitě to najdete v posledních aktualizacích dokumentů, byť tam to nemusí být, řekněme, tak viditelné, jak by mohlo být, ale věřím tomu, že při dalších aktualizacích to bude ještě více zdůrazněno. Ale oni ty dokumenty, a tam se bavíme vlastně o strategii a ochrany biologické rozmanitosti v České republice a o státním programu ochrany přírody, tak většina těch opatření vlastně přispívá k adaptaci. Ať už je tam klimatická změna zmíněná nebo ne, to, že do budoucna by tam asi měla být víc nebo artikulována samostatně nebo jak se víc viditelně, protože to je velmi významný fenomén, to zcela jistě je pravda, nicméně to směřování těch opatření a cílů už dnes je plně v souladu právě s adaptací a mitigací, s adaptací, především s adaptací na klimatickou změnu. Děkuji. Rád bych zmínil tři dokumenty. Jeden je na úrovni Evropské unie. Už v roce 2013 schválila Evropská unie svoji strategii na adaptaci na změnu klimatu. A to znamená i poměrně brzo v době, kdy tady jsme třeba teprve zažívali jedny z těch prvních horkých a suchých let. A my jsme pak na to navazovali svoji strategii národní v roce 2015. Tu vydalo Ministerstvo životního prostředí, nebo připravilo Ministerstvo životního prostředí. A zároveň pak Ministerstvo životního prostředí o dva roky později, v roce 2017, schválilo Národní akční plán adaptace na změnu klimatu. A to jsou dokumenty, které jsou velmi
velmi obsažné a já bych doporučoval jejich přečtení, obzvlášť ten národní akční plán adaptací opravdu obsahuje poměrně dlouhý seznam opatření, které bychom měli implementovat. Problémem samozřejmě je, že dost často jednotlivé instituce, ale i jednotlivci, kteří pracují v této oblasti, tyto dokumenty neznají ani strategii, ani akční plán. Málo kdo je opravdu cíleně používá, používají se dost často spíš jenom formálně, že se někde napíše, že třeba je jakýsi dokument nových koncepčních souhladů s těmito strategiemi. Nicméně bohužel ta jejich implementace není významně jednotně koordinována a měla by být. Pokud někoho zajímá, jaké jsou aktuální výhledy z hlediska předpovědi do budoucna, jak se bude vyvíjet klima v České republice, tak odkazují na strategii, která je v tomto roce, byť 4 roky stará, stále velmi aktuální a obsahuje velmi mnoho údajů o tom, co můžeme čekat v následujících letech až ve výhledu 2030-2050. Děkuji, právě jste odpověděl jednu z dalších otázek. Tak můžete pokračovat. No ano, já právě proto nechci do prezentace zahrnovat konkrétní údaje, protože ten, kdo se do té strategie podívá, tak dostane, myslím si, že poměrně lehce čitelnou a velmi obsažnou informaci o tom, co můžeme očekávat. Jak jsem řekl, jak adaptace, tak mitigace nemají bez jasné strategie dlouhodobého plánování smysl. Tam pak ale samozřejmě nelze říct například jenom to, že Ministerstvo životního prostředí, které vlastně ty dokumenty vytvořilo, s experty z celé České republiky, z ostatních institucí, takže to bude koordinovat a všechno udělá, protože ta odpovědnost potom leží v podstatě na komkoliv, ať už z hlediska státní správy nebo i soukromého sektoru, kdo má kompetence nebo kdo má moc cokoliv podniknout. To může být nejenom právě samosprávný celek, ale může to být klidně majitel většího území, na kterém jsou lesy, zemědělské využívané plochy a tak dále. To znamená, tam musí být soulad koordinace mezi jednotlivými, jak se říká, a mezinárodní úrovně stakeholdery, čili těmi, kdo se podílejí na správě území. Pokud se budeme bavit o jednotlivých opatřeních, tak ty samozřejmě mají svůj efekt. Čím větší území je nějakým způsobem revitalizováno nebo adaptováno, tak tím větší ten efekt je. Nicméně bez provázání na nějakou další strukturu je to stále jenom omezené z hlediska impactu. Já bych rád zmínil v podstatě 2 nástroje, které máme. Jeden z nich je finanční, ten bude na dalším slajdu, ten druhý, ten vidíte zde, tak ten je legislativní, ale i k němu se váže poměrně velký zdroj financí. Jsou to komplexní pozemkové úpravy. Když se bavíme o adaptaci na klimatickou změnu, tak zcela jistě bychom měli brát tento nástroj jako jeden z hlavních, který by nám mohl pomoci, protože v podstatě by celá Česká republika měla projít komplexními pozemkovými úpravami využívání zemědělské krajiny především, ale v podstatě celé krajiny by mělo být uspůsobeno jak aktuálním potřebám, tak i právě těm budoucím předpovědím. Bohužel proti předpokladům nebo očekáváním se aplikace nebo implementace, jak se říká KPÚček, velmi prodlužuje. A jsou tam 2 aspekty, kvůli kterým se to děje. Jedním z nich je, že máme velmi složitou pozemkovou držbu v České republice, byť třeba není stále tak složitá jako na Slovensku, tak je dost složitá na to, aby komplikovala schválení KPUček. A ten druhý aspekt je, že tyto úpravy, protože jsou právě komplexní, tak jsou velmi drahé. To znamená, bez ohledu na to, že tam je poměrně velká alokace prostředků, které by k tomu měly být uvolněny ze státního rozpočtu, tak stále tyto prostředky nedosahují dostatečné výše na to, abychom nechali implementovat KPU opravdu na většině států a v nějaké dohledné době na celém území státu. Nicméně určitě má smysl se soustředit právě na KPU. Je to významný nástroj a ve volné krajině, kde převládají spíše než sídla zemědělské lesní plochy, tak tam význam KPU je opravdu velký. Potenciální bohužel v současnosti. A pak je potřeba říci, že nejenom v posledních letech, ale dlouhodobě řadě, ale v posledních letech jaksi se zdůrazněním, že jsou zaměřené na klimatickou změnu a na dotaci, vzniká řada dotačních titulů, ty vznikají především pod Ministerstvem životního prostředí, ale hlavně pod Ministerstvem zemědělství, pokud se bavíme o celkové výši prostředků. A
Ty se v podstatě nabízejí jako prostředky, které pak může kdokoliv použít, kdokoliv, kdo odpovídá pravidlům právě na adaptační opatření. Tím může být cokoliv. Taková ta známá, která se hodně propagují, je zadržování vody v krajině. Tam je to ale samozřejmě složitější, protože taková adaptační opatření vyžadují větší území a adaptaci ve větších územních celcích. Taková ta jednodušší, která třeba hodně ministerstvo zemědělství zdůrazňuje jako ta hlavní, tak je třeba tvorba nových vodních ploch formou vytváření rybníků. Já bych ale rád upozornil, že pokud vytváříme třeba nové vodní plochy právě spíše než mokřady jako rybníky, tak můžeme dojít k tomu, že nakonec ten vliv toho adaptačního nebo ten pozitivní vliv toho adaptačního opatření nemusí být tak významný. Dost často se právě ty dotace používají v územích, která nejsou úplně vodná, není tam dostatečné zavodnění. Nemusí tam být úplně vhodná hydrologická nebo ta situace z hlediska vodního režimu ve smyslu, že ta voda bude dostatečně čistá, že bude na sebe vázat nebo že bude dostatečně zharmonizovaná se zbytkem životního prostředí okolo. A samozřejmě je potřeba říct si otevřeně, že dost často jsou tyto dotace využívány spíš k nějakému budoucímu produkčnímu využívání těchto ploch, což ten adaptační efekt velmi snižuje. Pokud prostě někdo vytvoří z těchto dotací nový rybník, který má ale úplně minimální litorální pásmo a to očekávání jasné, že do 10 let nebo v nějakém období to vlastně bude normální produkční rybník, tak má sice nějakou pozitivní adaptační, nebo jak si má pozitivní efekt adaptační, ale ten má poměrně minimální oproti tomu, jaký by mohl být potenciálně, pokud by byl třeba využíván extenzivněji a ne tak intenzivně produkčně. Takže je potřeba toto ladit dohromady. Já teda vás na chvilinku přeruším, protože přišel právě dotaz, který s tímhle souvisí, jak vůbec probíhá hodnocení návrhu různých opatření, že skutečně mají smysl z hlediska adaptace na klimatickou změnu. Jestli to má nějaký jako jednotný systém nebo jakým způsobem to stát dělá. Tam teď neprobíhá žádná konkrétní jednotná, tam neprobíhá jednotné hodnocení, to hodnocení probíhá jednotlivě v těch dotačních titulech jednotlivých. To znamená, ten, kdo ty peníze poskytuje, tak ten sám hodnotí. Pokud by ten dotaz měl směřovat k tomu, zdali třeba tady existuje jakési jednotné těleso, nějaká rada či někdo, nebo sbor expertů, kteří to ladí, jinými slovy, tak neexistuje. Samozřejmě existuje na strategické úrovni jakási komise pro sucho, těch komisí existuje víc, existují pod ministerstvem zemědělství a právě pod ministerstvem životního prostředí. Nicméně není tady žádný jednotný dotační titul, ani tady není ani žádné jednotné hodnocení těch dotačních titulů, anebo zdrojů je poměrně dost a ta hodnocení potom probíhají v rámci jednotlivých nástrojů. A potom následně hodnocení těch realizací, existuje nějaká státní strategie, jak hodnotit efekt těch provedených realizací třeba i z různých dotačních titulů? Neexistuje. To je stále slabé místo, ale tady bych nechtěl kritizovat úplně jenom Českou republiku, je to stále slabé místo celkově, protože je to náročné. Tady se vlastně bavíme o hodnocení a efektivity těch opatření, jakémsi monitoringu efektivity těch opatření a ten, byť tady jsou snahy k tomu, aby tady byly metodiky a zároveň monitoring, jaký efekt tam tedy opravdu je, tak stále je to v plenkách. Ale i proto, že je to velmi náročné a protože abyste vyhodnotili ten efekt dostatečně, tak musíte hodnotit nejenom jednotlivá opatření, ale vlastně realizace v konkrétních jednotlivých územích. Já mohu uvést příklad, máte třeba konkrétní území, nějaký katastr, provedete tam komplexní pozemkové úpravy a to hodnocení toho efektu má smysl potom v tom celém katastru. Jakmile hodnotíte třeba právě jenom jedno jednotlivé opatření, typu právě založení nějakého mokřadu, tak samozřejmě dojdete k tomu, že to je pozitivní, nicméně nemáte ten celkový obraz toho, jak to působí v krajině. Děkuji. Na co se soustředit? Myslím, že ten dotaz vlastně byl hodně směřován, nebo že souvisí s tím, o čem budu mluvit teď, byť obecněji, ale já pak uvedu i konkrétní zdroje na další informace. Česká krajina je z 80% tvořena zemědělskou plochou a lesy. To procento bude pravděpodobně ještě vyšší, může být až někde kolem 85%. A je tedy logické, že to jsou dvě oblasti, na které se především musíme soustředit. A asi ještě více než na ty lesy právě na zemědělské plochy,
My jsme velmi specifičtí jako Česká republika tím, že máme velké hony, neboli ty územní celky, to znamená spojená pole. A proto je to naše území ohrožené jak z hlediska eroze, tak vlastně z hlediska vodního režimu velmi mnoho. Lesnictví, a myslím, že se o tom mluví teď dost, že nemá cenu asi chodit do podrobností, protože zrovna kritika současného způsobu zemědělského využívání v České republice je velká, má cenu asi zmínit a i petici, která vznikla a teď ji podepisují desítky tisíc lidí, ta je z pera mysliveckého sdružení a České společnosti ornitologické, která se soustředí právě na lepší využívání krajiny. V lesnictví je situace v podstatě obdobná, a to právě díky posledním několika velmi suchým letům a velmi teplým, kde došlo k velké kůrovcové kalamitě, v podstatě nevídané. A tam myslím, že lesníci jsou pod velkým tlakem opravdu se adaptovat z hlediska druhové skladby lesů, z hlediska i strategického, jakým způsobem využívat dál lesy, ale i samozřejmě technologického, tak aby se zabraňovalo právě třeba i erozi při těžbách na lesních pozemcích, což je téma, které se zase tak moc neakcentuje, nicméně velkým problémem je, protože samozřejmě přírodě bližší způsoby těžby jsou také významně dražší. Nicméně ta eroze je opravdu zásadní problém. Samostatným okruhem je vodní režim v krajině, já ho zmiňuji samostatně, protože ten zasahuje jak do lesů, tak do zemědělství, ale v podstatě i do sídel. Ten je potřeba řešit nejenom samostatně, ale právě v souvislosti s tím, co převažuje v těch daných plochách. A vlastně tím hlavním cílem České republiky, která je dost často nazývána střechou Evropy, je zadržet maximum vody v krajině a nenechat ji odtéct, protože to, co k nám nenaprší, to k nám řekami nenateče, od nás řeky odtékají. Samostatným okruhem jsou sídla a bez ohledu na to, že samotná ochrana přírody a nebo vůbec rezort životního prostředí se jimi zatím zabývá, byť sice se zvýšeným zájmem v posledních letech, tak stále asi ne úplně viditelně, tak zcela jistě to je aspekt, nebo to jsou území, kterými bude potřeba se zabývat čím dál více, protože stále dochází k pokračujícímu přesunu obyvatelstva z krajiny, v podstatě z menších sídel do těch větších. A ta větší sídla bude potřeba právě na klimatickou změnu adaptovat. Všichni se dokážou představit, jaké to je být v těchto ostrovech horka, dost často betonových, pokud tam žádná adaptační opatření nebyla realizována v létě, kdy teploty mohou dosahovat i 50 a více stupňů. A protože se bude jednat o životní prostředí většiny obyvatel, tak je potřeba se opravdu adaptovat i v těchto oblastech velmi, velmi důsledně a to co nejdřív, protože jakákoliv další architektonická změna a výstavba, která dnes nebere v potaz, jakým způsobem se klima bude měnit v následujících desítkách let, tak tu situace bude zhoršovat a bude se velmi těžko napravovat ten vliv v budoucnu. Teď bych krátce rád promluvil o tom paktu starostů a primátorů, protože věřím, že mezi našimi posluchači jsou i ti, kteří třeba pracují na samosprávách. Je úplně jedno, jak velkých územních celků anebo měst, to může být klidně i magistrát hlavního města Prahy, stejně jako poměrně malá obec kdokoliv v České republice. Pakt starostů a primátorů existuje poměrně dlouhou dobu. Je tady uvedená internetová stránka, na které najdete informace částečně i v češtině. Je to evropská iniciativa, to znamená zahrnuje všechny evropské státy. A vidíte tady na jednotlivých číslech, kolik už vlastně ten pakt podepsalo jednotlivých obcí nebo municipalit, je jich skoro 10 tisíc. A z kolika zemí, je jich 59, netýká se to tady zdaleka jenom Evropské unie, je to širší. A možná, že mluvíme o jiných regionech než jenom o Evropě. A vidíte tady také, kolik vlastně těch jednotlivých obyvatel je tím pokryto vlastně v těch samosprávných celcích žije. Co to znamená? Když přistoupíte, když podepíšete tento pakt, tak máte jako, a to samozřejmě může udělat samosprávný celek, proto je to takto vytvořeno jako platforma samosprávných celků, tak se zavazuje, že do roku 2030 sníží nejméně o 40% emise CO2 a zároveň se bude zabývat adaptačními opatřeními, to znamená zvýší odolnost samosprávného území vůči dopadům změny klimatu.
Tady vidíte, že se bavíme jak o mitigaci v oblasti toho snížení emisí CO2, tak o adaptaci, čili souvisí to dohromady a ta samospráva zcela jistě může v obou oblastech lecos dělat. A jak to udělat? A tady zase se vracím zpátky ke strategii nebo k akčnímu plánu. Každá taková municipalita potřebuje nebo má vytvořit akční plán pro udržitelnou energii a klima, která obsahuje v zásadě na začátku jakousi výchozí emisní bilanci skleníkových plynů a z toho vycházející snížení ta uvedená procenta do roku 2030, čili jasný plán, jak k tomu má dojít. A pak, pokud se bavíme o analýze, o adaptacích, tak analýzu zranitelnosti toho území samosprávy vůči dopadům změny klimatu a jak konkrétně tu zranitelnost vlastně snížit a také v určitém časovém období, také do roku 2030. Ten akční plán, po té, co je vytvořen, tak by měl být potom samozřejmě implementován, tak aby tomu snížení nebo k adaptacím v uvedeném časovém měřítku došlo. Co se mi líbí na této platformě, je to platforma, která vlastně sdružuje samosprávné celky, které sice nemusí být úplně porovnatelné z hlediska svých kompetencí mezi jednotlivými státy, nicméně tam vzniká velmi zajímavá, jak se tomu říká na mezinárodní nebo anglicky, knowledge base, čili taková znalostní základna, kdy si ty jednotlivé samosprávy zaprvé musí sami udělat jasno a systematicky v tom, čeho chtějí docílit, jaký je výchozí stav a kde chtějí být v nějakém období, strategicky se nad tím zamyslet z hlediska klimatické změny. A zároveň si pak tyto zkušenosti mohou vyměňovat mezi sebou, jak už v rámci jednoho státu, tak taky mezinárodně. A myslím si, že to velmi vhodně doplňuje aktivity třeba právě Ministerstva životního prostředí a že by ta spolupráce s Paktem nebo mezi Paktem a Ministerstvem životního prostředí, která nějaká dnes je, tak by mohla být klidně i vyšší, protože ten Pakt může opravdu působit jako platforma, která bude vlastně vůdčí anebo koordinační jednotkou, když se budeme bavit o zapojení samospráv. Žádná jiná takový nástroj, taková platforma neexistuje dnes. A teď se dostávám k odkazům na příklady adaptací, kterým jsem se vyhnul. Omlouvám se za to, že jsem v prezentaci zatím neukázal, ani neukážu ani jeden obrázek nebo fotografii. Najdete jich ovšem poměrně dost na především www.klimatickazmiena.cz, což je tematicky zaměřená stránka, myslím, že kterou vytvořil Czech Globe, Institut Czech Globe. Na města je zaměřená stránka, která je uvedená jako druhá, adaptace.ci2.co.cz. A rád bych upozornil na to, že i s podporou Ministerstva životního prostředí v tomto roce vzniká soubor adaptačních nebo databáze vhodných adaptačních opatření, kterou naleznete na podzim na www.adapteraawards.cz, což je soutěž o nejvhodnější nebo vhodná klimatická opatření nebo adaptační opatření a tam zároveň budou pořadatelé té soutěže, která bude probíhat minimálně v tomto a dalších dvou letech, tak budou sbírat nejenom opatření, která se přihlásí, ale i další vhodná, o kterých vědí. Už u nás existují i schválené strategie na adaptační strategie na změnu klimatu. Já bych rád uvedl tu, která je na stránkách Institutu pro rozvoj města Prahy. Stránka je uvedená jako poslední na tomto slajdu, ale neexistuje jenom tato, když budete hledat a nebo když se budete poptávat, uvidíte i více příkladů, kdy více samospráv, především větších měst, už si svoje strategie zpracovává a myslím si, že to je velmi prozřetelný krok. A to je z mé strany vše, čili děkuji vám za pozornost a jsem připraven na případné dotazy. Já teda připomínám našim divákům, že dotazy můžou klást v sekci komentáře na YouTube. Vypadá to, že se teď nezobrazujou ty napsané dotazy na stránce, kterou vy vidíte, ale v momentě, kdy ten dotaz napíšete, já ho na ovládacím panelu vidím a dotaz položím. Čili neváhejte a ptejte se. Ještě přišel dotaz týkající se té státní strategie.
adaptace na klimatickou změnu, jestli může být použita jako nějaký závazný tlak na developery v momentě, kdy navrhují nové sídelní struktury, nebo jestli existuje nějaký, řekněme, legislativní nástroj, kterým je možné na developery působit. Rozumím otázce. Já si myslím, že spíše než ta strategie na národní úrovni je vhodné se právě odkazovat na ty jednotlivé konkrétní strategie, třeba právě ta, která vzniká nebo vznikla v Praze, kdy v ní už najdete konkrétní limity. Tam už třeba, když ten developer bude chtít v Praze někde něco postavit, tak já očekávám, že ta strategie bude dávat nějaké základní limity a bude říkat, tak ta budova má vypadat energeticky tak a tak, nemá například zvyšovat mikroklima v průběhu celého roku nějak, především v období léta. Zatímco, když se budete koukat na tu strategii na národní úrovni, tak tam rozhodně ty cíle jsou obecnější a těžko dokážete, řekněme, chytnout developera nebo nějakého dalšího člověka nebo institut, který něco chce dělat, na nějakých limitech. Čili tam si myslím, že právě je důležité, aby ty jednotlivé samosprávné celky svoje strategie vytvářely, protože oni si tam dokážou specificky říct konkrétně, co v jejich území důležité je a co není. A to je velmi rozdílné. Vy si dokážete představit, jak se různorodost České republiky, asi všichni, takže jiná situace bude v Krušných horách, kde prostě těch srážek je pravděpodobně dost a hlavní bude možná vodní režim, úplně jinak, třeba jak s to budou nakládat, než dole v Polabské nížině. Tohle ale možná bude komplikovanější vytvořit si takovouhle strategii pro nějaké menší trojkové obce, kde přece jenom vytvoření takové strategie stojí nějaké finance a je to samozřejmě v rámci potřeb té obce a financí dostupných té obci, řekněme, minoritní téma. Já vám můžu říct příklad, protože žiju v obci, která má, nebo na městě, které má zhruba 10 000 obyvatel a žádná taková strategie tady teď neexistuje, nicméně si myslím, že je to do významné míry možné ovlivnit veřejným míněním, občanskou aktivitou a také zdravým rozumem, kdy tady určitá část politické reprezentace, která teď obec nevede, z mého pohledu naštěstí, prosazuje nebo ještě minimálně před 2 lety prosazovala, aby se významná část veřejné zeleně, to znamená třeba stromořadí, aby se vykáceli, protože z toho je prostě nepořádek a padá z toho listí a to dost často i na zahrady. A teď si myslím, že možná i tahle část si uvědomila, že tam, kde ty stromy nejsou, tak třeba není ani stín a ta teplota tak klidně může být o 20 stupňů vyšší. A myslím si, že právě veřejné mínění je nebo klidně a třeba i rady těch jednotlivých zastupitelstva, těch jednotlivých obcí, toto mohou ovlivňovat, protože jsou to především obyvatelé, kdo to pociťuje dost často rychleji než starosta, starostka nebo celá rada. Takže ano, takové strategie bohužel nemáme a ani si nemyslím, že v dohledné době budeme mít, tak abyste je dokázali používat, ale občanská iniciativa dokáže lecos. A naopak v těch malých obcích ta občanská iniciativa může být mnohem rychlejší a účinnější než v těch velkých sídlech. Tak, děkuji. Zatím žádný další dotaz nedorazil, takže já poděkuji Michailu Hoškovi za jeho dnešní povídání a těším se s našimi diváky na další díl našich webinářů. Já děkuji a naschledanou. Naschledanou.